Kdo zjistí, že třeba aplikuje už 3. týden a nemá ty výsledky, aby se i zamyslela nad tím, jakým životním obdobím prochází, jestli zrovna není ve fázi nějakého úplně extrémního stresu a psychické zátěže, aby si taky zkontroloval svůj jídelníček, jestli je v tom jídelníčku obsaženo dost živin a minerálů, které skutečně jsou velmi potřebné pro obnovu čehokoliv, ale v tomto případě i barvy našich vlasů. A pokud ví, že tady tyhle 2 body nejsou plně obsaženy, tak aby si k samotnému toniku GR7 dokoupil ještě vitaminový komplex od stejné značky. Je koncipován tak, že obsahuje vyvážené množství minerálů a vitaminů potřebných k tomu, aby ten vlas rostl zdravě, aby nám nepadaly vlasy a také, aby mohlo dojít k té dokonalé vlasové proměně